Díky funkci denní menu můžete ve svém podniku nastavit položky pro polední menu na každý den, a to včetně navařených porcí. Záložku najdete v sekci podniky na levé straně. Díky kalendáři lze denní menu připravit i na několik týdnů dopředu. Ušetříte si tím práci s každodenní editací jídelního lístku. Denní menu se vždy zobrazuje na týden od pondělí do neděle. Pro přidání položek do jednotlivých dnů použijte tlačítko plus. Do meníčka lze přidat již existující produkty. Systém vám je v tu chvíli automaticky našeptá. Pokud máte u produktu přidaný i popis, automaticky se zde objeví také. Cena jídla je dána cenou produktu. Pro účely denního menu ji můžete změnit, aniž by se změnila cena původního produktu. Lze také přidat množství navařených porcí. Obsluha díky tomu v tabletu vidí, kolik porcí ještě zbývá. Volbu je vždy potřeba uložit. Můžete také přidat úplně nový produkt. Ten je potřeba zařadit do kategorie, zvolit cenu a správné DPH. Do jednoho dne můžete přidat neomezené množství jídel. Je také možné přesunout položku z jiného dne do druhého pomocí přetažení. Jakmile jste s prací na denní menu hotovi, lze celé menu vytisknout pomocí stejnojmenného tlačítka vpravo nahoře. Na vytištěném lístku je kromě nabídky vidět také popis jednotlivých položek a logo podniku, pokud jste si ho předem nastavili v záložce nastavení podniku. Objednávka v tabletu probíhá následovně. Pro objednání klikněte na stůl, automaticky se nám vytvořila kategorie denní menu označená kuchařskou čepicí. Tato kategorie je dostupná, pouze máme-li na daný den vyplněná jídla v administraci. Nabídka v ní se mění dle dnů na základě předchozího nastavení. Zelené číslo vedle názvu jídla značí počet dostupných porcí. Jakmile jídlo objednáme, číslo klesá. Obsluha tak vidí, kolik porcí ještě může nabídnout. Pokud se číslo dostane na nulu, neznamená to, že produkt nelze prodávat. Slouží pouze jako informace pro obsluhu.